Příjemný dobrý večer, přátelé. Dnešní příběh nebezpečných vztahů bude opravdu zvláštní. Musím říct zvláštní a Naďa, která nám příběh napsala, nás požádala o to, aby mohla některé věci napravit, změnit. Po několika letech. Naďa je tady. Naďo, hezký večer. Dobrý večer. Přiznám se, číst takový příběh a váhat o tom, jestli vás sem pozvat nebo ne, tak to nebylo na váhání, to bylo prostě na první dobrou. Já vím, že člověk někdy udělá věci, kterých později lituje. To se nám asi stalo všem. Někdy je to v maličkostech, někdy je to ve větších věcech. Ale když se vrátím na úplný začátek, než řekneme to nejpodstatnější, co se vlastně stalo a co se stalo teď, že jste tady, tak vaše manželství s vaším mužem, oba dva učitelé. No, tak rozuměli jsme si, milovali jsme se určitě a pak vlastně se stalo to, co se stalo. A já jsem udělala obrovskou chybu. No, protože jsem vlastně svýmu manželovi nevěřila a nezachovala jsem se tak, jak by se správná žena zachovat měla. Nepodpořila jsem ho a vlastně spíš jsem od něj dala jakoby ruce pryč. Úplně. De facto jste všechno zničila. Všechno jsem zničila, úplně to, co jste léta budovali, tak jste zničila. Víte, já teďka říkám, že jste to zničila, že člověk se zachoval tak, jak se zachoval, vy to říkáte, ublížila jste svému manželovi. Navíc máte dnes už dospělou dceru, ano, které tenkrát bylo 13 let. Ono je to 5 let zpátky vlastně, ano. Že? 5 let zpátky. Tak myslím si upřímně, a to teďka říkám jenom to, co jsme se bavili s kolegy, nikdo vás vlastně nemůže moc soudit, odsuzovat, protože nikdo z nás neví, jak by se v takové chvíli zachoval, zvlášť při profesi, o které jsem mluvil, to znamená být pedagog, zvlášť být na očích všech těch lidí kolem, mít doma malou holčičku, ochraňovat vlastně z části i jí, což k tomu se všemu dostaneme. Nikdo z nás si nedokáže představit, když do toho všeho hezkého přijde okamžik, který vám opravdu změní život a se obrátí úplně vzhůru nohama. Úplně od základu. Všechno jinak. S odstupem času, ještě než pojmenujeme ty věci, tak váš muž se vlastně tenkrát zachoval správně. On udělal všechny ty věci tak, aby vlastně vás a svoji rodinu potažmo ochránil, aby eliminoval problém, o kterém budeme mluvit. Přesně. A přesto všechno ho nikdo neposlouchal. Ani já ne, bohužel. Teď mi jenom řekněte, on se přece mohl bránit tenkrát a on to nechtěl, proč? Tak asi manžel byl dost jakoby, nebo je takový dobrák. A radši asi vzal všechno jako tak, jak to bylo na sebe, aby neublížil nám. Hlavně si myslím, že dceři, protože tu miloval hodně, hodně se jí věnoval. No a asi myslíte si, že se třeba bál, že by se to táhlo daleko díl a že stejně by to nepřineslo ten kýžený výsledek? Myslím si, že to tak bylo. Myslím si, že i vlastně nechtěl ani ublížit mě. Ještě víc, než to bylo, protože ta věc opravdu nebyla vůbec příjemná. A možná, že kdyby se v tom daleko víc šťouralo tím, že on by se nějakým způsobem tenkrát bránil, tak by to opravdu mohlo napáchat ještě víc škody. Je hrozný, když člověk musí bojovat za pravdu a... No, to je jedno. Tak pojďme do doby před 5 lety, pojďme do toho hnusného dne. Co se vlastně tenkrát stalo? Jak byste se to dozvěděla? Tak do školy přijela policie a začali vyšetřovat, že můj manžel údajně měl znásilnit žákyni, který sice v tu dobu už
byla plnoletá, bylo jí 18 let, ale nahlásila znásilnění, což se teda řešilo hodně, jelikož jsme na malém městě, takže se to hodně rozkřiklo i tam. A já vlastně místo, aby jsem teda věřila svýmu manželovi, tak jsem ho vyhodila, protože pro mě to byla strašná potupa, že žiju s nějakým deviantem nebo násilníkem a chtěla jsem hlavně bránit dceru Martinku, protože jí bylo v té době 13 let a začínala malinko dospívat, takže jsem se bála, aby se tam něco prostě nestalo i. Rozumím. Já mám úplně husí kůži na těle. Já taky ještě. Jste vlastně na té škole zůstala, že jo? Já jsem teda na té škole zůstala, protože manžel odešel. Odešel dokonce i z města. Odstěhoval se úplně, přetrhali jsme spolu veškerý vztahy, komunikace. Vlastně ani nevím, jakoby kde žil nebo jaký má život teď. To musím říct, že jsme zjistili díky vaší tchýni Tchánovi. Já vím, že ani s těmi vlastně nekomunikujete, že se ty vazby fakt úplně rozbily, ale díky nim jsme zjistili teda, kde váš bývalý muž funguje. Rozvod, odcizení, všechno to, co člověk pokládá za správné, váš nový život, když to tak vezmu. Protože vy svého partnera máte. Mám. Martina je dospělá, o tátovi si pamatuje to, co si pamatuje z dětství a vlastně žádné další věci nemá, což mě, nebo neví, což mě překvapuje v době sociálních sítí a vůbec celkově té elektronické době, kdy jsou telefony, mobily, každý ho má. Takže vlastně žádný kontakt s tátou nemá. Ne. Myslíte si upřímně, že jí táta chybí, nebo že pochopila to, co jste udělala vy? A teď se jenom ptám. Neberte to zase jako žádný útok. Prostě ptám se, jak jste jí to musela potom vysvětlit, samozřejmě celou tu věc. No tak řekla jsem jí, že táta udělal hodně špatnou věc, protože v té době jsem si myslela, věřila jsem tomu, že to tak bylo. Vlastně možná i nátlakem toho okolí, který prostě jakoby taky tomu všichni věřili. Nehledě, že na tom není nic, jakoby vím, že se ty případy stávají, takže nevěděla jsem v tu chvíli pořádně já sama, jak se mám zachovat nebo jak reagovat. Prostě pro mě se zhroutil celý svět v tu chvíli. To rozumím. Ale pro vašeho muže taky. Teď už to vím. Ale dcerku jsem chtěla opravdu chránit, takže jsem se snažila opravdu, aby věděla, že jsem to udělala prostě pro nás, obě dvě, aby jsme se mohli mít líp, aby jsme nemuseli někde poslouchat a rozebírat takovýhle věci. Myslela jsem si, nebo říkala jsem si, že je na to prostě ještě malá, aby tohle musela jakoby řešit a poslouchat. Tak právě jsem se snažila úplně odstřihnout s tím, že táta se prostě odstěhoval a je to tak lepší. Já vím, že vždycky taková ta různá kolečka vyšetřování asi musí být nepříjemná. Já to znám jenom z vyprávění a z okolí, nebo to známe z různých filmů a seriálů, ale v reálném životě to musí být taková skvrna, že vysvětlit to nebo začlenit se znovu zpátky mezi ty ostatní. To chce vstřícnost i od nich, od toho okolí, ať už to byli vaši kolegové, samozřejmě vedení školy a tak dále. Jak když bych mluvil o těch citech a pocitech, co vlastně si člověk myslí, když je doma, má doma malou holčičku, manžela vyhodí? Neskutečný strach a neskutečný zklamání. V tu chvíli
kdy jsem se to jakoby dozvěděla teda, tak jsem si říkala, že to přeci snad není ani jakoby možný. Na druhou stranu jakoby to okolí všechno nasvědčovalo tomu, že to opravdu udělal. Říkala jsem si, přeci žádná holka si nevymyslí prostě jen tak nějaký znásilnění, že tam prostě k něčemu muselo dojít. Vůbec jsem nevěděla, co budu dělat. A vlastně ten strach přecházel ve vztek. Jo, takže vlastně potom jsem si říkala, co mu jakoby chybělo, že musel udělat takovouhle věc. Jo. Mladý holce, nevěděla jsem vůbec sama, jakoby, co bude. No. Napadlo vás třeba to, že je alespoň dospělá, že prostě už není žádná, a teď to řeknu hloupě, ale není to žádná 16, 17 letá studentka, byla to 18 letá studentka, která prostě končila školu a když to řeknu hloupě, kolik dívek dneska, ale vůbec celkově lidí funguje na bázi, že vlastně někoho druhého využije, svádí, ono to k tomu může dojít, může to být jenom odčernění, může to být naprosto dobrovolný a pak se to tomu člověku rozleží a řekne si, budu ho vydírat. Napadlo mě to, říkala jsem si, že teda jakoby aspoň, že teda to není žádný dítě už. Přemýšlela jsem i o tom, že se třeba zamiloval, že chytil, jak se říká, jakou tu druhou můzu. Ale pořád jsem nechápala, jakoby proč to udělal, když vlastně jakoby mně přišlo, že to manželství do té doby bylo fakt úplně super. Rozuměli jsme si ve všem, měli jsme vlastně stejné povolání, takže jsme si měli i doma o čem povídat, pořád něco bylo. Říkám, manžel se staral o dcerku jako dobře, pomáhal mi s ní. Tak všechno v pořádku. Mně přišlo všechno v pořádku. Naďo, to jsme si vysvětlili to, co bylo před 5 lety. A dneska jste tady úplně z jiného důvodu. Jeden jediný dopis, který vám skončil ve schránce. Přesně tak. Co to s váma udělalo? Tak když jsem ten dopis otevřela, přečetla jsem si ho, tak jsem se samozřejmě hned rozbrečela, protože jsem si uvědomila, že můj muž nic špatného neudělal, tak jak to vypadalo ze začátku, že vlastně tím, jak se zachoval, že já jsem ho vyhodila, on odešel, odstěhoval se z města, tak vlastně bránil nás, mě i dceru. A že jsem udělala vlastně tu největší chybu v tom, že jsem mu nevěřila. Že jsem vlastně jakoby ani nezapochybovala o tom, že to tak vlastně jakoby nebylo, že jsem ho nebránila, že jsem prostě nestála při něm, nebránila ani já jeho. Co člověk má udělat, nebo co člověk chce udělat v tu chvíli, když si přečte dopis, kde ta dotyčná, která vám zničila celou rodinu, se přiznává k tomu, že si to vymyslela? Mít jí po ruce, tak jí snad zabím. Jo, to jsou takový ty myšlenky, kdy víte, že ona vám zničila vlastně ten život. Že vás donutila udělat věc, kterou byste vlastně normálně neudělali. Jo, přestat věřit svýmu manželovi, přestat věřit ale z minuty na minutu něčemu, v co jste věřil, já nevím, x let společného manželství. Přemýšlela jsem, proč to udělala. Jakoby, co jí k tomu vedlo. Jestli se chtěla nějak jako zviditelnit někde, nebo... A hlavně, proč se teda přiznala až po takovýhle době. Protože dospěla. Já se přiznám, že díky vám jediný, co jsme mohli udělat, obrátit se na policii. Ty samozřejmě vědí úplně přesně to, co víte vy, protože ona i stáhla obvinění, všechny tady ty věci dala na pravou míru a když vám řeknu ten pravý důvod,
nenaplněná láska. Ona, která tenkrát byla zamilovaná do vašeho muže a ten to neopětoval. Kolik takových studentů už bylo? To je taky pravda. No nic. Dneska jste tady proto, aby se to dozvěděla vaše dcera. Abyste to do očí řekla svému bývalému manželovi. Máte tady i svoji oporu, který vlastně jediný ty věci tak nějak ví, protože jste se radila. My jsme Lubomíra samozřejmě kontaktovali a byť jste se neviděli celou tu dobu, tak je tady. Vůbec si nedokážu představit vaše setkání v takovéhle situaci a musím taky říct, že on už je teď v obraze, protože všechno to, co jste říkala, slyšel. Takže to máte trošku snazší. Jste připravená? Ano. Lubomíre, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Já se omlouvám. Já jsem tenkrát opravdu nevěděla, co mám dělat. Věř mi, prosím tě. Já nevím. Já bych to chtěla všechno napravit a všechno vrátit. Já vím, že to jen tak nejde. Jak to chceš napravit? Já nevím, prostě nějak si o tom promluvit a... Co jsem si já prožil za ty roky? Nevíš. Nedokážu si to vůbec představit. A ty jsi nevěřila. Ani trošku. Já jsem chtěla, ale to prostě nešlo. Vždyť ta holka prostě dělala, jako kdyby policajti, všechno. Já jsem hlavně chtěla chránit Ale ty Martinu. jsi mi nedala šanci, chápeš to? Vůbec. Vůbec. A moc dobře víš, děláš na stejné škole. Já vím, že Jaký to byla... jsou mladý holky. Moc dobře to víš. Já vím, že to byla Akor v prostě dnešní největší době. chyba. Chodí odhalený. Facebook. A právě proto si myslíš, tak jsem si mohla myslet, co? Že Ale ty Prostě- si mě měla dát šanci, chápeš to? měla, já to Vysvětlit všechno. vím. Vždyť já to všechno vím. Zničený celý život. Postuda všude, po městě. Tu jsme měli taky. A chtěla jsem chránit hlavně tu holku. Já jsem se strašně bála. Ale my jsme si o tom měli promluvit. Ono prakticky nebylo kdy, když všude každý potom mluvil po městě, všichni cizí lidi, policajti. Proč dáš na cizí lidi? Proč jsi nevěřila mě? Mně jsi měla věřit. Já vím, že jsem ti měla věřit. Tenkrát jsem prostě... Nevím. Já nevím, proč jsem ti nevěřila. Hrozně mě to mrzí, ale... Kdybych tohleto věděla tenkrát, tak se nic takového nemuselo vůbec stát. A ty jsi se taky vůbec nebránil. Ty jsi neudělal prostě proto, aby tě... Jenže já jsem radši odešel. Ale proč jsi nic neudělal? Proč jsi se trošku nebránil? Proč jsi mi prostě nepřišel, neřekl si, takhle to prostě nebylo. Ale já To jsem jsi ti neudělal. to říkal. A vzhledem k tomu, že mi nikdo nevěřil, tak jsem radši odešel z města na druhý konec republiky. A tam jsem se nechal zaměstnat úplně jinde, úplně mimo školu. Abych zapomněl na všechno. To je pravda. Já bych vás strašně rád nechal ty věci v klidu vyřešit, ale... Lubomíre, my jsme o tom mluvili a úmyslně jsme vás nechali všechno slyšet, abyste věděli, jak to Naďa vnímá teď a co vlastně všechno je ve hře a není. Vy víte i o tom, že se stáhlo obvinění na vás, takže
ten štít je čistý na jedné straně čistý, na druhé straně to, co mají lidi v hlavě, to se jim jen tak nevymaže a než se k ním dostanou všechny ty informace, tak je to prostě problém. A teď mi ale řekněte upřímně jednu věc a to s Naďou souhlasím. Pochopil jsem dobře, že jste se tenkrát v tom nechtěl nějak moc šťourat, nechtěl jste se až tak moc bránit, nechal jste vyšetřování vyšetřováním a táhlo se to takovouhle dobu až do toho úplného očištění, jenom proto, aby to nebylo ještě horší. Tak já jsem hlavně nepředpokládal, že se ke mně takhle zachová moje vlastní žena. A když jsem vlastně viděl, že nemám zastání, tak jsem raději z té školy odešel a v podstatě jsem šel svou cestou a věřil jsem, že po čase mě policie dá za pravdu, protože já jsem opravdu nic neprovedl. 5 let. 5 let. 5 Přiznám let. se, nečekal jsem, že Víte, člověk to může bude tak změnit dlouho. práci a já vím, že děláte teď na severu Moravy v Kopicentru a určitě to není nic, co by vás naplňovalo. Na druhé straně vazby s vaší ženou jsou nulové, s vaší dcerou jsou nulové. na bodu mrazu všechno. Musím říct, že když jsme sem zvali Martinu, vaši dceru, tak to je přesně ten zvláštní pocit, kdy vzpomíná na to, jak byla malá holčička, jak jste si s ní hrával, jak jste jí věnoval veškerý volný čas, energii a na tátu nedá dopustit a pak je 5 let ničeho, kdy už vás vlastně nezná, ví, dneska uvidíte jako dospělou. Neměl jste někdy touhu ji aspoň kontaktovat, nebo proč jste neudělal takovouhle věc? Já vím, že to je možná hloupá otázka, omlouvám se za ní, že vás tím ještě víc trápím, ale zajímá mě to. Tak já jsem v podstatě taková měkká povaha a nechtěl jsem nějakým způsobem dělat, ne že problémy, ale na konto toho, co se stalo, tak nevěřím tomu, že by mě dcera třeba nějak věřila, nebo Jasně, rozumím. Jste se bál, že bál všechno jsem to, se, co ví. že je ovlivněná víc matkou než svým rozumem, protože v podstatě ten její rozum ještě nebyl na takové výši, aby Rozumím, to aby mohla nějakým uvažovala způsobem sama. posoudit sama. No. Navíc, ale zase to se chci zastat trošku vaší ženy. Nemusela by tady být. Je tady proto, aby, a já si myslím, že to je vlastně správně, aby to vykřičela do světa veřejně, protože přece jenom to zasáhne víc lidí, než kdyby se to linulo jenom tak městem. Víme všichni, že když je něco špatně, tak se to rozkřikne rychle. A když je něco dobře, tak to strašně dlouho trvá. Přesně tak. A vaše žena o vás nikdy před Martinou, alespoň to takhle říká, ona říká to Martina, nemluvila špatně. Spíš o vás nemluvil. A to bylo možná špatně. Tak si myslím, že pořád lepší, než abych mluvila o tom, co se stalo, když... Nebo nestalo, jsem nic neudělal. nestalo, ale v tu dobu jsem si prostě myslela, že se stalo. Tak jsem radši mlčela a nemluvila jsem o tobě vůbec. Martinka se taky nějak moc extrémně neptala. Asi Možná raději. radši. Raději, protože já si myslím, že i spolužáci to okolí prostě dává tvrdě pocítit některé věci, tak je lepší je eliminovat. Lubomíre, ať je to jakkoliv, tak svoji dceru dneska uvidíte. Nevím, jak vás bude vítat Martina, jestli vám dá aspoň pusu nebo nedá. Respektujte a tolerujte její příchod tak, jak přichází dospělý člověk v situaci, o které neví, protože musím říct jednu zásadní věc. Ona se taky teprve dnes dozvěděla prostřednictvím výpovědi maminky, že jste nic neudělal. I pro Martinu je to nová informace. Martino, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer.
Martinko, promiň mi to. Já jsem opravdu netušil. Je mi to hrozně moc líto. Já nevím, co na to říct. Proč jsme se neodstěhovali všichni do jiného města? To byla moje chyba. Dneska to vím. Já jsem si nedokázala představit. Chtěla jsem chránit tebe, bála jsem se, aby se tobě něco nestalo. A nebylo by nám spolu líp? A i s tátou. Bylo, teď už to vím, ale předtím jsem se fakt strašně bála. Nevěděla jsem, co mám dělat. Všichni na nás ukazovali prstem. Ve škole se mi smáli každý den. Já jsem si říkala, že když to tam my vydržíme, že Měli to jste bude si víc jako jiný. rodina věřit. To naprosto teďko souhlasím. Měli jste mě podpořit. Co pak Martinka, ta byla ještě malá, ale ty jsi mě měla podpořit. Já vím, že měla. Taky to byla největší chyba mýho života. Nechali jsme si zničit 5 let života. Proto jsem tady, abych to napravila. Nebo ne napravila. Jak to Vím, chceš že to napravit? nejde úplně napravit, ale chci, aby se to vysvětlilo. A proto jsem napsala sem do tohohle pořadu, aby všichni věděli, že to takhle prostě nebylo. Že si nějaká mladá holka všechno jenom vymyslela a zničila nám všem celý život. Nejenom mě, Martině, ale tobě. Co dál? Co bude dál? Chtěla bych to nějak změnit. Chci, abyste se znova vídali. Nebo my všichni, aby jsme se vídali. To bych byl strašně rád. Já taky. Taky. Jestli do toho můžu vstoupit, tak... Nadějo, pro vás asi důležitá informace, protože jsem říkal, že přijde člověk, který je vám teď oporou a Martině vlastně taky. Chci vám jenom říct, že váš muž tak jako odešel, tak zůstal sám. Ani flirt, ani známost. Nikdo. Sám. Pronajal si garsonku v Ostravě, kde žije, kde bydlí. Práce je pro něho to nejdůležitější. Začal sportovat. Asi, aby si vyčistil hlavu. Zapomněl jsem na něco? Asi ne. Ono toho moc není. To je pravda, že to moc není. Ženskou jsem si nenašel. U Naděje je to trošku jinak. Já jsem poznala jednoho člověka, kterým jsem prostě se zpovídala. Radila jsem se s ním, když jsem byla úplně na dně, nevěděla jsem, co a jak. Pak teda mezi námi po čase něco proběhlo a do dneška se tak nějak jakoby scházíme. Mluvíte o Danovi, Dan je samozřejmě tady. My jsme zvažovali, jestli ho sem pozvat nebo nepozvat, ale Lubomíre, úplně upřímně, zvolili jsme variantu, že ho pozveme. A možná taky kvůli vám, abyste pochopil, že to není chlap, který by si vaši bývalou ženu a dceru přivlastnil, který byl fakt spíš, nebo který je kamarádem, přítelem, pomocníkem. Nevím, jak to definovat a nazvat, i když můžeme dát rovná se milenci, ale přišel jsem dobrovolně a přišel jsem vlastně i kvůli vám. Dane, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Prosím se. Já jsem rád, že jste přišel tady do té situace, která není úplně komfortní, si řekněme. To, že jste Nadě vlastně a Martině pomohl, tak to je bez sporu. Vy vlastně jediný, když to tak řeknu, jste věděl úplně na 100%, proč sem jdete, co se stalo.
Ano. Co Naďa nějakým způsobem teď řeší. Ano, věděl a v podstatě jsem rád, že je pravda taková, jaká je. To jsem rád, že jsi rád. No tak Já rád moc nejsem. dívej, já za to nemůžu, co se stalo. Jako, chápeš, 5 let jste od sebe pryč, takže Jsi byl z poruce. Že? byl z ruce. Co Lubomíre, bys dělal na mém místě? Jste rozvedení, ty věci prostě vzaly úplně jiný spád v životě. Některé věci se nedají vzít úplně zpátky, staly se a já tady nejsem teďka proto, abych říkal, Naďa udělala chybu, vy jste neudělal chybu. Každý na tom má kousíček toho svého, byť pravda je taková, že jste neudělal nic. Bohužel mám takovou povahu. Nebo možná bohu dík. Jo, jako je to tak. Já jenom chci říct, že vlastně Dan, a nechci se ho vůbec zastávat, vůbec ne. To je věc vaše, respektive Naďo vaše, když to takhle řeknu, na vysvětlování. Ale je to chlap, který chápe, že ty věci jsou teď jinak, který je za to rád, dokonce chápe i Naďu, že to celé tady tak nějak zorganizovala. A on jí zase jenom pomáhá. Přesně tak. Já jsem potřebovala takovouhle nějakou oporu. Já věřím, že jsi ji potřeboval taky a je mi líto, že jsi prostě u sebe takovýho nikoho nenašel k sobě. Byla jsi rychlejší. Našla jsi rychle oporu. Já si nemyslím, že Místo, abys řešila věci se mnou. takhle dlouhý že? čas je rychle, ale známe se rok a půl, není to zas taková dlouhá doba. Ale je to člověk, který mi dokázal naslouchat, který mi dokázal pomoct. A proč si ty nepomohla tátovi? Ale všichni si mysleli prostě, že pravda je taková, že tatínek je vinnej, no. Tak Je, Ale byli Martinko, manželé. Martinko, Proč jsi mu nevěřila? teď už si dospěla, tak se zkus trošičku vžít do té situace, kdy ten táta, nebo kdyby tvýho přítele nebo manžela, až budeš mít, naškli z takovýhle věci. Zkus si to představit, jak by si se zachovala. Ono to není jednoduchý. To je pořád kdyby. Co hodláš dělat teď? Řekni mi to. Upřímně mi řekni. Tak za prvý bych určitě chtěla, abyste si s Martinou našli k sobě cestu, abyste se začali stýkat. A pokud by to bylo jenom trochu možný, Ano. abych mohla třeba občas jít i s vámi. Aby jsme trošičku dali dohromady to, co jsem pokazila. Samozřejmě. Já bych chtěla, aby jsme byli zase rodina. Ale To já musíme bych chtěl být taky. všichni. A moc. Jako bylo by to fajn, je to těžký Dan pro teďka, mě no. udělal hodně moc. Hodně moc a dělá pro mě moc i teď, protože málo který chlap by asi pochopil, když by se jeho, můžu říct, na přítelkyně chtěla vrátit zpátky k bývalému manželovi. Ale chápe ty důvody, které to jsou a chápe tu důvody, pro který já jsem se s tebou rozešla, pro který jsem tě vyhodila a nechala se rozvést. A bránila naší dceru v tom, aby o tobě věděla cokoliv, protože jsem to ani já vědět nechtěla. Připadá, že pán taková trošku armáda spásy. Pro tebe. Počkej, všichni si celou dobu mysleli, že jsi to udělal. dobu. Chápeš? Co budeme teď dělat s pánem? Půjdeme na procházku všichni takhle ve třech, pána vezmeme sebou. Lubo, já... Promiň, pardon, já se omlouvám, ale... Lubo, já vím, že se zlobíte. Já se zlobím, opravdu se zlobím. Ale já vím, ale teď vám Naďa vysvětlila a já se jich chci malinko zastat. Jenom vám vysvětlila, že asi o tom s Danem mluvili, asi to tak bylo a Dan je připravený, řeknu to asi úplně hloupě, ale vyklidit pole a vůbec neřešit nějaký vztah s Naďou. Pokud vy byste chtěl vůbec jít na nějaký kafe nebo něco. Já vůbec nevím, upřímně. Vůbec nevím, Jako co bych dělal, kdybych byl na vašem místě. Teď Já se mi nevím. hodí v hlavě 1000 věcí. Teď Lubo, vůbec nevím, co bych dělal, nevím, v jaké bych byl fázi, koho bych chtěl vidět, nechtěl vidět. Já vůbec nevím, jak bych se zachoval vůči
své bývalé ženě. Vím rozhodně, že bych chtěl všechno napravit po té pravé ruce, to znamená s vaší dcerou. To si dokážu tak nějak uvědomit, že toto bych udělal. Co bych udělal dál, nevím. To je na vás třech, když vás vynechám z toho. Já to chápu. Máš tady dceru, máš tady manželku, tak se k sobě vraťte. Já to chápu. Nebudu proti. To jsem rád, že to chápeš. No tak jako na mě se nemáš proč zlobit. Já jsem ti nic neudělal. Pro tvoji manželku to bylo těžký, prostě tak jsem se nějak snažil, no. Neříkám, že kvůli tobě, ale snažil jsem se jí nějak pomoci, no. To je pravda. Jako, já tě chápu. A kdybych byl na tvém místě, taky by mi to nebylo všechno jedno, no ale prostě bohužel To jsem rád, taková že je chápeš. pravda. Jako, můžeme si pak o tom popovídat. Neříkám, že ne. Já myslím, že my dva spolu... No tak jako Si my dva nebudeme spolu. A povídat. my dva spolu teďka co jako prostě? To jen tak jako lusknu a čau? No. Jako mně to není jedno, jak to všechno dopadlo, jaká je situace prostě, ale musíme si o tom popovídat všichni. Všechno bylo úplně jinak. No. Prostě teď je úplně nová situace, Ano, teď je úplně nová situace. nový věci. Ale řídi, já jsem tomu rád, že je tomu tak. A víš, že ani trochu nevěřím. Ale Danovi jsem prostě řekla jsem mu to všechno, řekla jsem mu o tom dopise a prostě, kdyby to bylo tenkrát cokoliv jinýho, ale tohle jsem prostě nedala, nerozdejchala jsem to. To byl takovej zásah, že to prostě snad ani nešlo. A Dan vlastně ví úplně všechno, protože věděl už tenkrát. A když jsme se poznali, tak se mě prostě na to tak jako by ptal nenápadně. Jakoby nevyhrknul na mě, ale ty seš ta a ta, toho a toho. Ale prostě tak jemně se mě zeptal. Rozpovídala jsem se a vlastně Dan jakoby opravdu ví všechno, i to z té okolní stránky. Nejenom z té mojí. Jako já na jednu stranu chápu, ale jako mně se zdá to trošku všechno ze science fiction, že by pán najednou vyklidil pole, že by pán najednou, jako já bych strašně rád dal v podstatě naši rodinu nějakým způsobem dohromady, ale já nevím, co bude za 5 minut. To nevíte nikdo. To nevíme opravdu nikdo a vy si vem, vždyť Martinka si pamatuje maximálně to, jak jste spolu chodili cvičit. Vždycky jí záviděli, že jsi tam byl s ní jedinej tatínek. Ano, já jsem tam... Martí, je to tak. Je to tak, to je jediné, co si pamatuju, jinak žádné vzpomínky to na bylo tebe nemám. super, no. A měli bychom tohle Ale za to můžeš nějak... trošku i ty, že na mě Já nemáš žádné vím, že za vzpomínky. to můžu já. Nechtěla jsem o tobě prostě mluvit vůbec. Nechtěla jsem tě vůbec vlastně v tu chvíli znát. A bránila jsem tu Martinu kvůli tomu, aby nemusela nic vysvětlovat. Prostě tenkrát ještě byla, dalo by se říct, malý dítě. A musela jsem nějak zabránit tomu, aby o tobě věděla, nebo chtěla jsem docílit toho, aby o tobě věděla co nejmíň. Ale 5 let je 5 let. Já vím, že jo, ale já zase... Teďka, Je mě mrzí, teďka že už jsem víš, se jaká to je nedozvěděla dřív, ale dozvěděla jsem se to až teďko. Opravdu. Já vím, že já jsem tě tenkrát nevěřila, zkus ty věřit trošičku mě, prosím. Pojďme s tím něco udělat. To, jestli spolu budem nebo nebudem, to se uvidí časem, ale pojďme zkusit spolu nějak
zbytečná. Mějte se moc hezky a klidný večer.